Já tedy narážím na to, že i premiér Petr Fiala má svůj problém a sice, že musí vysvětlovat, kam uložil své peníze, konkrétně zhruba milion svých úspor, který nejprve, nevím, zda utajil, je to správné slovo, on tvrdí, že zapomněl, nicméně se nacházejí v záložně, která kolem sebe soustředila některé osoby z, občansky, z řad občanských demokratů a ovládá její hlavní poradce, jeho poradce Miloš Růžička. Tak je to naivita premiéra nebo vědomí přešla, vzhledem k tomu, že ta to záložné je teď hledáčku opravdu. Médií. No, podle mě je to spíš naivita nebo respektive pozdní probuzení premiéra. Já si tak trochu umím představit, jak to funguje, když prostě chce někdo vytvořit nějaký malý dynamický pružný třeba bankovní ústav nebo nějakou záložnu, že se tam pokusí natáhnout co nejvyhlasnější klienty, zejména z oblasti politiky, potom doufá, že se další klienti dostaví sami, anebo že tady tihle političtí klienti zajistí lepší obchody nebo lepší, lepší biznisové kontakty. A samozřejmě potom se hodí každý, každé zvučné jméno, které se do takovéto společnosti naláká. Myslím si, že takto se nechal nalákat vedle spousty dalších občanských demokratů svého času i Petr Fiala. Tuším, že to bylo v roce 2015 a, a že ta kampalička mu spravovala jeho úspory asi pět let nebo úspory. On sám říká, že si myslel, že je to věc jenom úspor, že je to něco podobného jako klasická banka. A nedošlo mu, že v případě kampaličky se jedná o dílový vklad a v okamžiku, kdy nejspíš vycítil, ale to už je moje interpretace, že tam není úplně všechno tak, jak má být, že možná ne úplně všechno je čisté, takže z toho všeho vycouval. Ještě naštěstí včas před sněmovními volbami, ale bohužel dost pozdě na to, aby ho ta, ten skandál jednoho dne nedohnal. Já ještě připomenu, že peníze tam měl také bývalý exposlanec ODS Petr Tluchoř nebo ministerský exnáměstek a soudně uznaný trafikant Roman Boček a ta jména se teď nabalují, pracují na tom kolegové novináři, tak uh, jsou dost často spjatý i s tou takzvanou starší ODS. Tak po bok jakých lidí se podle vás teď Petr Fiala zařadil? No, podstatné je, že on měl vždycky takové jako zvláštní průvodce tím politickým světem. Připomeňme jeho vztah s Pavlem Blaškem, který ho jistí nejenom na Jižní Moravě, ale i celostátně v ODS a díky tomu je i přes nejrůznější aféry stále ministrem spravedlnosti. Zkrátka, nechci, aby to vyznělo tak, že Petr Fiala je nesvéprávný jedinec, ale v tom prostředí té vysoké politiky prostě on se musel nejspíš spolehnout na celou řadu, no možná to nemusela být ani celá řada, prostě na skupinu lidí, kteří mu budou pomáhat, kteří mu budou tu radit, razit tu cestu a kteří mu budou také radit v jeho krocích. A často s ohledem spíš na své vlastní než na jeho nebo stranické zájmy. A já někdy říkám, raději nevolte moc do veřejných funkcí politologie, protože politolog dokáže velmi všechno dobře teoreticky popsat nebo vysvětlit, ale často je velmi nepraktický, zvlášť v těch ekonomických věcech. Bohužel tady toto Petra Fialu v současnosti dohání. Střílíte lidé a... do vlastních řad, pane. Ano, já, sám, já sám bych si netroufl řídit vládu a, a od Petra Fialy, který byl vždycky silný v tom akademickém světě. Mě tady ta odvaha docela svého času překvapila, ale myslím si, že to vlastně to, to podstatné je, že dovnitř ODS tím Petr Fiala vysílá jakousi informaci o své nedostatečné kompetenci v ekonomických věcech. A to v případě velké strany, tradiční strany, která se vždycky vyznačovala tím, že má silné ekonomické zázemí, že navazuje na Václava Klause a další významné výrazné politiky nebo ekonomy v řadách ODS, tak to samozřejmě potom tu pozici Petra Fialy uvnitř té strany výrazně oslabuje. A jak to podle vás bude vnímat veřejnost? Podobně, že premiér Odpustíme ten výraz, ale finančně negramotný, nebo premiér, který se tvářil jako reprezentant nové a jiné ODS, ale ve skutečnosti se zařadil vlastně ke stejným lidem, o kterých se chtěl trochu očistit a distancovat. Víte, ono v tom konečném důsledku je to vlastně jedno, jestli si veřejnost říká, že je politik gauner nebo něuma, který zbaští všechno i s navijákem. Myslím si, že podstatné je, že vlastně to oslabuje tu důvěru lidí ve schopnost, že tady vidí nějakého lídra, který se dokáže orientovat, dělat praktické kroky a vyvést třeba Českou republiku z potíží, ve kterých se nachází. Leda z koho může napadnout, není to právě důsledek toho, že máme takto slabého, nebo někdo by možná řekl finančně negramotného premiéra, to, že tady tak špatně zvládáme tu ekonomickou krizi, ze které ty ostatní evropské země vyšly s názem a rychleji. Pochopitelně tady toto podle mě vlastně jenom dokresluje ty pochybnosti občanů o tom, jestli ta ekonomická, ale i sociální vlá politika vlády je správná. Aniž bychom měli radit, tak může teď premiér ještě nějak ladně vybrat tu reputační zatáčku. No, myslím si, že to můžou překrýt nějaké další události. Podstatné je, že ta debata i uvnitř ODS se povede v těch příštích měsících už o něčem jiném. Ta se povede spíš o tom, jestli pokračovat i po příštích sněmovních volbách v koalici spolu, nebo jestli postupovat samostatně v, prvním, v první cestě by to znamenalo, ale uspět ve sněmovních volbách a potom by třeba mohl i Petr Fiala pokračovat jako lídr. Kdyby se ale i v těch letošních volbách trojích ukázalo, že ODS je slabá a že je slabá i koalice o spolu, tak potom můžou přijít kritici, kteří řeknou, musíme dát dohromady ten ideový obrázek ODS, musíme lépe postavit program, musíme postavit silnější osobnosti a hledat jiné koaliční partnery, třeba se chystat i na velkou povolební koalici s hnutím ano. To jsou podle mě otázky, které teďka zastíní i ty jednotlivé šrámy, které Petr Fiala utržil jako osoba. Což je tedy ta sebereflexe, kterou teď procházejí ostatní. Strany. Vy sám jste zmínil piráty, řeče pochopitelně o hnutí stan, ale také o KDU-ČSL, kde se bavili o budoucnosti svého předsedy Mariany Vrečky. Tak jak rychle, nebo naopak, možná v dalším časovém horizontu přijde ta diskuze právě v ODS? No, myslím si, že ona už pomalu začíná, ale e, samozřejmě nevyplave na povrch tak rychle a hlavně stejně ten závěr podle mě bude hodně záviset až od těch sněmovních voleb, protože e, myslím si, že kdyby ODS podtrhla Petru Fialovi tu židličku teďka ještě před volbami, a chtěla ho třeba vystřídat nebo chtěla by rozpustit koalici spolu, tak tím by víc ztratila, než získala. Teďka je podstatné vlastně minimalizovat ty škody a minimalizovat vlastně dopady i vládní politiky na preference a na volební výsledky, ale potom, potom ta debata podle mě začne s mnohem větším důrazem. Lukáš Línek zůstává hostem pořadu k věci. Petr Pavel byl před rokem zvolen prezidentem České republiky a vy jste na to konto letos napsal důstojný, ale opatrný, tedy potom roce v úřadě. Tak stačí to k výkonu prezidentské funkce? Jak komu? Mně osobně třeba ano, protože vím, že ta prezidentská funkce je v ústavě je popsána tak, že je spíše reprezentativní, že se nejedná o toho klíčového politického aktéra nebo špičku exekutivy, že skutečně tady u nás máme parlamentní demokracii s velmi silnou rolí vlády, nikoli v prezidenta. Ale na druhou stranu chápu, že voliči můžou být v trochu nespokojení nebo rozčarovaní a také to sledujeme z toho úbytku sympatizantů Petra Pavla, jak to ukazují průzkumy veřejného mínění. Myslím si, že to klíčové, co se podařilo, je, že vlastně Pražský hrad není už jádrem nějakých politických konfliktů, že se z něj nelinou silná slova, urážky, že opravdu působí mnohem důstojněji, tak, jak by asi člověk od Pražského hradu a od prezidenta očekával. Ten Druhý problém ale je v tom, že pokud Petr Pavel sliboval, že bude prezidentem, který bude spojovat, který bude moderovat, který bude rozvíjet nebo kultivovat dialog na té domácí politické scéně, tak to se mu nedaří a to podle mě proto, že nemá ten potřebný respekt od ostatních politických hmm. aktérů. Tak a začnu tedy postupně, vezmu si tu první stránku odpovědi. Vy jste sám napsal, že jsme byli zvyklí od jeho předchůdců už dávno slyšet sformulované jasné názory na vládní politiku, třeba i za pomoci jaderného slovníku, teď říká, jaderného slovníku. Teď říkáte, že se celá ta situace kultivovala, na druhou stranu nejsou už ty voliči právě zvyklí na silný názor? No, jak kteří? Předpokládám, že ti, kteří volili Petra Pavla, asi nejsou z těch, kteří fandili tomu slovníku Miloše Zemana nebo některým silným gestům Václava Klause. Ale eh, myslím si, že ti, kteří mimo jiné Petra Pavla volili, byli také ti, kteří doufali, že třeba bude nějakým způsobem korigovat vládní politiku, že bude vládě šlapat na paty v okamžiku, kdy vláda bude necitlivá, zejména v sociálních otázkách, takže se proti tomu prezident postaví. A místo toho my jsme sledovali Kličkování Petra Pavla, ať už se to týkalo valorizace důchodů, konsolidačního balíčku, on vlastně nevetoval jediný žádný Tam Co se války. právě mířila z by pomohlo Až... vetovat nějaký zákon. Abyste no. měl pocit, že má razentnější názor. Podle mě on si ještě na to netroufá. Je, je to můj odhad. Já mám pocit, že on se bojí, že by takový krok v politické diskuzi neustál, a proto se raději soustředí na to, v čem je lepší nebo silnější, pevnější v kramflecích, když na jedné straně třeba cestuje po regionech a baví se s občany, anebo na druhé straně, když absolvuje mezinárodní zahraniční cesty, které jsou z hlediska výkonu toho mandátu také velmi důležité. Je to pro něj určitě pohodlnější, než se doučovat tu domácí politiku, ale pokud to neudělá, tak si myslím, že na něj budeme potom vzpomínat jenom jako na velmi slabého prezidenta. A na vás navážu, protože řada lidí stále zmiňuje nebo mu vytýká tu jeho apolitičnost, na druhou stranu prezident je přece nejvyšší ústavní funkce, tak měl by tedy. Celé tohle téma, celou tu oblast dohnat? No, on nemůže být apolitický, protože politikem je, ať se mu to líbí nebo ne. On musí být nadstranický, o to on se snaží. Ale nejsem si jistý, jestli to takhle vnímá úplně veřejné mínění. Když Petr Pavel řekne, jsou důležité reformy, možná dokonce mohly být i tvrdší, ale cílenější, ale vlastně v zásadě tu vládu chápu a proto podporuji její kroky, tak to je takové stanovisko chytré horákyně, které i pro mě je často velmi nedostatečně vysvětlené. A myslím si, že tím spíš, když Petr Pavel je takto řekněme nedůsledný v těch politických postojích, tak potom tím spíš se hovoří o těch věcech, které si s ním spojujeme negativně, jako jsou třeba poměry v prezidentské kanceláři na Hradě nebo na Lánském zámku, je i v jeho zájmu, aby spíš přitahoval pozornost spíše k těm politickým hmm. tématům. Tak a to jste řekl za mě, ale tam se za poslední roky, v posledních měsících dějí opravdu veletoče, viděli jsme různé změny na tiskovém oddělení, teď odešla kancelářka Jana Vohralíková, klíčový poradce Petr Kolář tvrdí, že se odcizel s Hradem, tak je to běžné takové dění po roce, roce na Hradě. Běžné jež dochází k střídání třeba těch spolupracovníků, kteří si úplně nesedli s těmi svěřenými kompetencemi, nějak jinak se dělá kampaně, nějak jinak se provozuje veřejná zpráva třeba i na Pražském hradě, ale v takovémto množství, kdy vlastně se vystřídali všichni jeho klíčoví spolupracovníci od tiskové mluvčí přes šéfku kabinetu přes šéfa poradců až po samotnou kancléřku, tak to podle mě vypovídá něco nehezkého o vlastně personální nebo kádrové politice Petra Pavla i o tom, že vlastně ten hrad nemůže asi splnit všechna ta očekávání, se kterými Petr Pavel šel do těch voleb nebo co všechno nasliboval voličům, protože na to nemají ani kapacity. A my jsme to viděli za paní Vohralíkové, že jakkoliv ona vnesla pořádek do té prezidentské kanceláře, a to si myslím, že za to jí bude muset být skutečně výrazně poděkováno, tak na druhou stranu Pražský hrad se otevíral zase dál především nejrůznějším biznisovým skupinám pro jejich veřejné akce. Na jedné z nich paní. Práce, kanclér. pardon, celhala v tomto ohledu, nebo ne? Myslím protože nám tlačí čas. Myslím si, že ano, a to samé na Lánské oboře, kdo hony třeba i za účasti pavlových sponzorů. Myslím si, že nový kancléř bude muset tady toto všechno dát do pořádku. Lukáš, Lukáše, Jelínka děkuji vám za rozhovor. Nemáte zač, děkuji za pozvání.